Dobrý večer. Je úterý, což na O2 TV Sport, O2 TV Fotbal a Orange Sport znamená jediné. Liga mistrů a tu vysíláme i v době korona krize. Dnešním tématem je zápas Manchester United s pražskou Spartou ze skupinové fáze z roku 2004. Jsou to oba kluby, za které hrál Karel Poborský. Můj dnešní host. Karle Vítej. Dobrý večer. Tak, Karle, vidím tě s rouškou Pražské Sparty. Je pravda, že v tvém srdci má Sparta významnou, významnou roli? Samozřejmě, že ano. Hrál jsem ve Spartě tři roky, prožil jsem tam krásné tři sezóny, ligu mistrů, tituly, poháry, takže pro mě je to, je to obrovská stopa a, a já Spartu mám rád a roušku mám, protože Sparta ji a všem. Mm -hmm. Bývalým hráčům. Mimochodem, už se rýsuje, že by se mohl zase rozběhnout fotbal někdy ke konci května. Jak vidíš třeba boj o titul, který se přece jenom před tou koronakrizí začal dramatizovat a Slávia ztratila z 16-bodového náskoku hmm. už polovinu během čtyř zápasů? Je to tak, Slávě se dostávala do útlumu, naopak Sparta se mi zdává, že se zvedala, že ty výkony byly zápas od zápasu hmm. lepší. Takže určitě pro všechny škoda, že se to zastavilo na takovou dlouhou dobu. E, tréninkový deficit tam bude obrovský, nikdo neví, co o toho úplně čekat. Bez diváků, e, pro všechny asi velká neznámá, e, obrovský tajenky. Vlastně každý zápas může skončit podle mě teď jak, jakkoliv doufám, že to bude bez že hráči se na to stihnou připravit a, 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 že to vygraduje nějakým způsobem, ale, ale je to takový trošku na síru, takový umělý. Úplně nevím, co o tom mám čekat. Hmm. A když se zeptám na tvoje české Budějovice, když tvoje v úzovkách, ty už tam nemáš teď žádnou vazbu, nicméně si jeho Čech, tak jak hmm. moc příjemným překvapením pro tebe je působení Dynama v té nováčkovské sezóně? Obrovský, musím říct, že, že jsem strašně rád. A hlavně nejsou to, je to fotbal, na který se dá dívat. Je to fotbal dopředu s vysokým pressingem nahoře. Je to takový fotbal, jak, na který se chceme dívat, se spoustou šancí, s rychlým zakončením, hodně běhavý, takže pro mě velký překvapení a, a Dynamu to samozřejmě přeju. My jsme tady v pořadu Liga mistrů exkluziv vysíláme, vlastně jako by se Liga mistrů hrála a ten pořád nám dává možnost sledovat třeba Spartu v Champions League, což už 15 let neznáme. Tak co, co říkáš tomuto konceptu, když se vlastně fotbal nehraje? Tak je to, je to výborný. Já musím říct, že na ty fotbaly taky koukám a jsem příjemně překvapený, jakou to má jakou to má kvalitu, tím nechci, aby, aby, to vypadalo, že jako když jsem tam hrál já, to my, když jsme <laughs> hráli takový ty řeči, ale... Ale že a, ten rozdíl není takový. Ale jo, to není takový. Neškol, je. možná je to víc koukatelný, je, je to, na spoustu šancí, se ty zápasy hrajou, to sami to samý uvidíme dneska. Takže příjemný pro koukání, já si myslím, že i pro fanoušky zajímavý, zajímavý srovnání, jak, jak, vypadá Sparta dneska, jak vypadá třeba, třeba v tomhle zápase.